Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. Vytvoření základní kontingenční tabulky není žádná věda. Než se do toho společně pustíme, podívejte se, s jakými daty budeme pracovat. Cvičný soubor ke stažení najdete pod videem. Máme před sebou fiktivní tabulku služebních cest. Jedná se o sloupcovou tabulku, která má nadepsané všechny sloupce. Právě taková je vhodná pro vytvoření souhrnné tabulky, které říkáme kontingenční či anglicky pivotní. V našem seriálu budeme používat označení kontingenčky. Postavíme se do tabulky myší a na kartě vložení vybereme tlačítko kontingenční tabulka. V aktivovaném okně si zkontrolujeme, zda vybraná oblast odpovídá adrese naší tabulky, případně ji přeoznačíme. Kontingenčku vkládáme zpravidla na nový list, proto nic dalšího v okně neměníme a potvrdíme tlačítkem OK. Na novém listě se v levé části zobrazí prostor pro naší kontingenčku a vpravo vidíme seznam polí, kde jsou jednotlivé sloupce a také části nebo sekce kontingenčky. Pro zobrazení souhrnných údajů, například kolik stály celkem služební cesty do jednotlivých zemí, přetáhneme myší pole země do sekce řádky a částku do sekce hodnoty. Obecně platí, že údaje, které chceme seskupit, tedy zobrazit jednotlivé hodnoty bez duplicit, umisťujeme do sekce řádky nebo sloupce, podle toho, jakým směrem budou hodnoty zobrazené. Výpočty patří vždy do části hodnoty. Pole filtry si podrobněji projdeme v jednom z příštích dílů. Pro přesun pole země z řádku do sloupců stačí jej přetáhnout myší. Pro odebrání jej vytáhneme do seznamu polí. Pro opětovné zobrazení přetáhneme zpět do řádků. Takto tedy vypadá základní kontingenčka, která pro danou zemi sečte částky za služební cesty. Příště se podíváme na to, jaké základní souhrnné funkce pro oblast hodnot kontingenčka nabízí. Nezapomeňte se dívat!